Kostol. Dělá salát. Salát by měl ne salát, Václavák, vole. Ne, Václavík. To tady je Praha hlavně nádraží. Praha hlavně nedráží. Tak to je tady kousek. Domů. Co, jak se zachováš, když je poplach? Já nevím, spojku, já uteč. Je ti to jedno, jako jo, je ti to jedno. Já tady dělám dokument o tom, jak se lidi zachovají, když je poplach a je jim to jedno. Takže tady máte trenažer na sbírání jahod, ne? Tyvo. To sbírá po jedni, aby byl dlouho na videu. Tyvo. Co pak to děláš, Ráďo? Nechci říct, že ti spadly karty. Spadly, no. Nelži. Teď vám vysvětlím, proč se lidi většinou fotí takhle. Protože ve skutečnosti palmují karty. Jedna. Ne, tak tak já zkusím to, že kartu vezmu. Takhle jakoby stáhnu. Protože oni ty karty jsou na baterky, to nejsou obyčejní karty, já jsem trošku lhal. A totiž ty baterky potřebuji takhle vyndat z té karty. Jo, já mám totiž takhle karty na ty. Na baterky. Tohle bylo dobrý. Ahoj, takže vás zdravím. Hele, já vám ukážu, co jsem si dneska koupil. Byl jsem v IKEA a koupil jsem si tady bezedný hrnek, určitě to všichni znáte, jak to prodávají v IKEA ty bezedný hrnky, nebo to prodávají vlastně i v KFC. To se natočíte vodu, že jo, je to samozřejmě bezedný hrnek, takže vlastně nic není.